Dobrý den, já jsem vaše nová paní učitelka, jmenuji se Veronika Malá a tento rok vás budu učit. Tak a teď se mě představte vy. Já jsem Anička Nováková. Já jsem Sabinka Poláková. Prosím, prosím, prosím. Já jsem Prokop Buben. Mě nezajímá, co jsi udělal. Já se ptám, jak se jmenuješ. Vstávej, synku, musíš do školy. Maminko, já tam nechci, oni se mě tam smějí, opravdu tam musím jít. Musíš, vždyť jsi učitel. Tak, koho pak se dneska vyvoláme? Zkoušení fakt nesnáším. Ale já taky ne, nikdy nevím, o čem se s tou učitelkou mám bavit. Dobrý den, pane učiteli, jste to vy? Omluvte Honzu z dnešního vyučování. Bolí ho v krku. V pořádku, kdo volá? Má matka. Tak děti, zítra budu zkoušet Božinu Němcovou a Nerudu. Ale ty k nám, paní učitelko, nechodí. Ty už to máš? Ukaž. Pipičku, ale piš čitelně. Ale pane učitelku, vy to pak po mně přečtete a najdete tam chyby. Já už opravdu nevím, co s váma mám dělat, takže zavolám rodičům. Ne, prosím, paní učitelko, já se polepším. Ale vždyť já jsem nic neudělala. Jo, tak jim věříte, že je pozdravuju. Takovou žákovskou. Matika 5. Čeština 5. Zpěv 1. Ale jak to? Vždyť jsem měl 1. Tak to by bylo ještě po doupětkách do zpěvu, jo? Dneska si zopakujeme počítání. Tak třeba ty, Pepíčku, kolik je 2 bez 2? No vidím, že máš jablička ke svačině. Kolik jich máš? Prosím, 2. No, a když je sníš, co ti zbude? Prosím, chleba s máslem. Dneska jste si měli donést nějaké své domácí zvířátko. Tak se podíváme, co jste si přinesli. Paní Čalko, jestli se dostám morčátko. Paní Čalko, já jsem si donesl šnečka. Pepičku, co to prosím tě táhneš? Ty jsem jasně řekla, že si máte donést zvířátko. Ale já mám zvířátko, ta matrace je plná blech. Ahoj Aničko, tak jak bylo ve škole? Představ si, mami, dneska jsme psali písemku a já v ní nemám žádnou pravopisnou chybu. Tak to jsem strašně moc ráda. A z čeho jste ji psali? Z matematiky. Kdo pak mi teď řekne, co jsem nakreslila? Plosí pedel. Už tedy prosím vás, nejde vysvětlit, proč jste rozplakali paní Čelku? Teď se mi potkal na chodbě. A proč na té tabuli nakreslá ta prdel? Já nemám fousy. Představ si, mami, dneska jsme psali písemku a já v ní neměl Ježíš, jsi holka. Ale Pepičko, musíš na čítaně. Ale pane, už je to tak pohodně. Víš co? Ne, já